Čau, vítejte u třetího závěrečného dílu série V logisku o tom, kde se vzala speciální teorie relativity, ve kterém už se konečně taky trošku zmíníme o teorii relativity. Posledně jsme skončili potvrzením existence elektromagnetických vln v roce 1887. Ty byly v roce 1865 předpovězeny Jamesem Clerkem Maxwellem, když z rovnic, kterým dnes říkáme Maxwellovy rovnice, odvodil takzvanou vlnovou rovnici světla. Co tenkrát vlastně lidé věděli o světle? Rychlost světla už byla změřena s rozumnou přesností. Pokud chcete vidět, jak se měřila, podívejte se třeba na badatelnu vědecké kladivo nebo na články v popisku tohle videa. Díky Youngově dvojšerbinovému experimentu z roku 1801 bylo taky zřejmé, že je světlo vlněním. Jenže vlněním čeho? Nejpopulárnější teorie mluvila o jakémsi éteru, který prostupuje celým vesmírem, vidíme totiž světlo hodně dalekých hvězd, a kterým se světelné vlny šíří. Dokonce některé fyzikální experimenty s lomem světla šly vysvětlit jako strhávání éteru hmotou. Z této teorie ale vyvstala následující otázka. Dejme tomu, že je celý vesmír vyplněn éterem a naše Země jim proplouvá. Lidé věděli, že se Země otáčí kolem své osy a že krouží kolem Slunce rychlostí zhruba 30 km za sekundu. O tom, že se pohybujeme kolem jádra galaxie mnohem větší rychlostí, ještě netušili, ale ta rychlost kolem Slunce je pořád dost velká. Takže, jestliže se tak rychle hejbeme vůči Slunci, jak rychle se hýbeme vůči onomu éteru? Takzvaný Michelsonův-Morleyův experiment, poprvé sestavený roku 1881, důmyslně měřil, jak se rychlost světla v jednom směru, třeba ve směru pohybu Země kolem Slunce, a tedy i pravděpodobném směru, ve kterém bychom se měli za světlem hnát, liší od rychlosti světla ve směru, ve kterém světlu utíkáme, respektive teda spíš jak se liší ve směrech kolmých. Jenomže ať měřili, jak měřili, žádné rozdíly v žádném směru nenaměřili. Zkoušelo se to vysvětlit třeba tím, že v blízkosti Země se éter pohybuje stejně jako Země, protože Země ho svým pohybem strhává sebou. No ale zase tu byla třeba pozorování aberace hvězd, na které by se takové strhávání mělo jasně projevit, ale místo toho to vypadalo, že k žádnému strhávání zase nedochází. Byla to prostě záhada. No a možná ještě větší záhada, která s tím úplně totálně souvisela, i když to v tu dobu asi nikdo totálně netušil, nespočívala v jiných podivných experimentálních výsledcích, ale v podivných teoretických výsledcích. Ta brutální záhada spočívala přesně v těch rovnicích, co jsme si ukazovali v předchozím videu. Vzpomínáte si, že když použijeme Galileovy transformace na rovnice popisující obecné přírodní zákony, tak dostaneme opět ty samé rovnice? Což znamená, že pokud Galileův princip relativity platí obecně pro celý vesmír, tak pro Alici i Béďu a pro všechny, kteří se pohybují bez zrychlení, tedy pro všechny inerciální vztažné soustavy, platí stejné fyzikální zákony a taky, že čas plyne pro všechny stejně a všechny vzájemné rychlosti se vzájemně sčítají a tak. No, tak tady to selhalo. U Maxwellových rovnic a z ní plynoucí vlnové rovnice světla jsme totálně v háji. Když totiž použijete Galileovu transformaci na tu rovnici vlnění, tak dostanete úplně jinou rovnici. Tohle je úplně jiná rovnice než rovnice pro vlnu. Je tu jakýsi divný smíšený člen, no prostě úplně jiné chování. A pro Maxwellovy rovnice to bylo zrovna tak. Po transformaci jsme dostali jiné rovnice. Jinak řečeno, Maxwellovy rovnice, stejně jako vlnová rovnice světla, nejsou invariantní vůči Galileově transformacím. A kvůli tomu se nám začínají klasické fyzikální představy hroutit. To, že Maxwellovy rovnice a jejich implikace, takový krásný experimentem prověřený rovnice, nejsou invariantní vůči osvědčené Galileově transformaci, znamená, že vlastně vůbec nechápeme, co se tady děje. Něco musí být špatně, ale co? No co s tím? Někteří lidé si položili otázku. Pokud nejsou tyhle rovnice invariantní vůči Galileově transformaci, jsou invariantní vůči nějaké jiné transformaci? A jestli jo, tak jaké? Holandský fyzik Hendrik Lorentz našel částečné řešení této otázky a publikoval ho v roce 1894. V roce 1904 pak publikoval přesné transformace, pro které byly tyto rovnice plně invariantní a fyzikálně interpretoval v rámci svého modelu deformovatelného mechanicky nestabilního elektronu. V tu dobu existovalo ještě jedno populární řešení, teorie tuhého rigidního elektronu Maxe Abrahama, která se na tento problém rovněž dívala jen jako na problém elektrodynamiky. Jak se ale později ukázalo, celý problém nesouvisel jen s elektromagnetismem a řešení nespočívalo jen v odhalení nějakých pochybných vlastností elektronu. Skutečný problém spočíval v nesprávném chápání času a prostoru, tedy naprosto fundamentálních vlastností světa kolem nás. A tady přichází Einstein, který ukázal, že pouze tím, že budeme uvažovat o čase a prostoru jinak než doteď, tak můžeme elegantně vysvětlit všechny tyhle záhady.
a navíc přijít s nečekanými předpověďmi o dalších bizarních vlastnostech vesmíru. Vlastnostech, které byly později ověřeny. Doteď, jak už jsme si řekli, si lidé mysleli, že ve světě funguje Galileův princip relativity, tedy že všude platí stejné fyzikální zákony, že čas plyne pro všechny stejně, že rychlosti mezi inerciálními vztažnými soustavami lze jednoduše převádět prostým sčítáním a odčítáním. Ale Einstein si řekl, co když pořád platí, že všechny inerciální soustavy jsou si rovnocenný, ale, a teď přichází ta hlavní myšlenka, co když není pravda, že čas plyne pro všechny stejně a rychlosti všeho jsou různé v závislosti na zvolené vztažné soustavě? Co když je právě rychlost světla pro každého v libovolné inerciální soustavě stejná? Co když se rychlosti světla nesčítají? Co když každý pozorovatel naměří ve své soustavě rychlost stejného světla stejnou, i když se ti pozorovatelé sami vůči sobě pohybují? Tohle by vysvětlovalo Michelsonův Morleyův experiment, že? Protože v rámci něho byla naměřena po každé stejná rychlost světla. Žádné rozdíly, žádný pohyb vůči éteru, všemi směry pořád stejná rychlost světla. No ale co by teda z toho vyplývalo dál? No kdyby tenhle ten předpoklad platil, tak už bychom se nemohli jen tak spoléhat na Galileovy transformace. Z tohohle předpokladu, že rychlost světla je vůči všem inerciálním vztažným soustavám stejná, by vyplynuly jiné transformace, konkrétně takovéhle transformace, což jsou ale úplně stejné transformace, na které už přišel Lorentz rok před Einsteinem. Einstein o tom ale ještě nevěděl, znal jenom jeho starší neúplné řešení. No a právě když tyto transformace použijeme na Maxwellovy rovnice, respektive na vlnovou rovnici světla, tak dostaneme, jak už víme, opět ty stejné rovnice, čili tyto rovnice jsou vůči těmto transformacím, kterým říkáme Lorentzovy transformace a které čistě vyplývají z onoho Einsteinova jednoduchého předpokladu, plně invariantní, a to je bomba. Vypadá to, že je problém vyřešen. Tak, teďka by vás mohlo zajímat, jak teda jako z těch Einsteinových předpokladů, že všechny inerciální soustavy jsou si rovnocenné a ve všech se šíří světlo stejně rychle, vyplynou vlastně ty Lorentzovy transformace. No, trochu si to naznačíme. Představme si, že se Béďa pohybuje vůči Alici rychlostí V a nechá pomalý míček pohybovat se konstantní rychlostí takhle ze zhora dolů. Pro Béďu, který sám vůči své lodi stojí, urazil míček dráhu LB, B jako Béďa, která je rovna rychlosti onoho míčku vůči Béďovi, RB, vynásobené změnou času, delta T, tedy dobou, po kterou míček ze zhora dolů letěl. Z pohledu Alice však míček urazil tuhle větší vzdálenost. Ta vzdálenost je rovněž rovna změně času delta T, vynásobené rychlosti míčku, ale rychlostí tentokrát vůči Alici, tedy RA. Takhle tedy vypadá klasická galileovská představa. Čas uplynul pro oba stejný a míček z pohledu Alice vykonal větší dráhu, protože jeho rychlost vůči Alici byla větší. Prostě klasika, normální newtonovská fyzika. Jenže, a teď už se na to budeme dívat perspektivou Einsteina, co kdyby se Béďa pohyboval vůči Alici rychlostí V, která je blízká rychlosti světla? A co když ten míček nebude míček, ale světelný paprsek? A co když teda budeme předpokládat, jako Einstein, že světelný paprsek se pohybuje pro oba pozorovatele stejně, tedy tahle i tahle rychlost jsou stejné? Jak by potom mohly být tyto dráhy různé, když rychlosti paprsku jsou stejné? No, jedině tak, že čas, který uplynul pro Béďu, bude jiný než čas, který uplynul pro Alici. A jak bude jiný? To si můžeme spočíst. Máme zde pravouhlý trojúhelník, tahle strana je vzdálenost, kterou za čas, jež uběhl Alici, urazil Béďa rychlostí B. Jen použitím Pythagorovy věty spočítáme, jak je odlišný čas, který uplynul Alici, od času, který uplynul Béďovi. Podobnými úvahami a počty potom můžeme získat kompletní Lorentzovy transformace a všimněte si, že se v nich vyskytuje přesně tahle část, kterou jsme získali zde. Říká se jí Lorentzův faktor nebo též gamma faktor a Lorentzovy transformace se s ním někdy zapisují takto. Takže si to shrňme. Pouze na základě dvou předpokladů. Za prvé, všechny inerciální soustavy jsou si rovnocenné a za druhé, ve všech se šíří světlo stejně rychle. Vysvětlil Einstein výsledky Michelsonova Morleyho experimentu, ale hlavně z těch předpokladů vyvodil transformace, pro které jsou Maxwellovy rovnice invariantní. Jinak řečeno, vysvětlil jednu experimentální záhadu a jednu velice zásadní teoretickou záhadu. Ale samozřejmě překopal tím všechny představy o čase a prostoru, jaké do té doby lidé měli. Jenomže, jak to, že ty představy až doteď fungovaly?
To proto, že jsme doteď vším vůči sobě pohybovali hrozně pomalu ve srovnání s rychlostí světla. A když je rychlost V v Lorentzových transformacích dost malá ve srovnání s rychlostí světla, tak lze tyhle členy v Lorentzových transformacích zanedbat a tada, máme klasické Galileovy transformace, které většina z nás používá, byť třeba jen intuitivně dodnes, protože pro nás prostě fungují. Kromě toho, že tahle teorie vysvětlovala dosud nevyřešené záhady a zároveň nebyla v rozporu s pozorováním čehokoliv jiného, tak z ní navíc, respektive z těch transformací, taky vyplynulo spoustu šílených předpovědí, které byly ověřeny až později, což je přesně to, co by dobré teorie měly dělat. Věci, jako jsou kontrakce délky, relativita současnosti a tak dál, které jsou popisovány v různých popularizačních publikacích, videích a filmech, vychází čistě z těchto transformací. Ale já tady už o těchto efektech mluvit nebudu, protože o tom mluví všichni ostatní a jak jistě víte, já chci mluvit o tom, o čem jiná média mlčí. Speciální teorie relativity, která se poprvé objevila v roce 1905 v Einsteinově článku s názvem O elektrodynamice pohybujících se těles, se zabývá jen inerciálními vztažnými soustavami. Zákony pro soustavy, které se pohybují se zrychlením či v gravitačním poli, se zabývá až mnohem složitější obecná teorie relativity, kterou Einstein publikoval v roce 1915. Stále to však byla ve své době ještě myšlenka, která nebyla řádně potvrzena a měla mezi teoriemi té doby konkurenci. Teprve expedice vedená Arthurem Eddingtonem v roce 1919 poprvé potvrdila předpověď obecné teorie relativity pro stáčení paprsku od slunce během úplného zatmění slunce. A v tu chvíli se stal Einstein slavný jako člověk, který zcela změnil lidské představy o povaze času a prostoru. Od té doby jsou relativistické efekty měřeny i využívány neustále. Na těchto stránkách můžete najít přehled o jejich měření a ověřování. Například poslední slavné ověření spočívalo v detekci Einsteinem předpovězených gravitačních vln. Tak, místo teda nějakého vznešeného závěru tady teďka už jenom v rychlosti předhodím pár takových možná nestandardních tvrzení, které tu není čas rozebírat, ale které můžeme třeba probrat v diskuzi. Za prvé, Einstein při své práci na speciální teorii relativity Michelsonův Morleyho experiment pravděpodobně vůbec neznal, takže tenhle experiment neměl na jeho práci asi žádný vliv. V učebnicích se ovšem v souvislosti se speciální teorií relativity o tomhle experimentu dočtete často. Je to pravděpodobně proto, že se to díky němu mnohem líp vysvětluje a je to taky argumentačně mnohem přesvědčivější. Za druhé, když se v učebnicích vysvětluje speciální teorie relativity, často se popisuje, co by kdy jaký pozorovatel pozoroval. Při těchto vysvětlení se obvykle pro jednoduchost úplně ignorují efekty, jako je třeba Dopplerův jev, které doby a periody, kdy se o jednotlivých událostech pozorovatel doví, ve skutečnosti také velice ovlivňují. Někteří lidé si pak třeba myslí, že chápou, proč pozorovatel vidí plynout čas v raketě jinak a ve skutečnosti si třeba jenom představují právě ten Dopplerův jev. Taky kontrakce délky může vyvolávat dojem, že jde o pouhý optický klam a její skutečný význam je potom potřeba vysvětlit například pomocí dalších myšlenkových experimentů. Tak, jestli jste to dokoukali až po sem, tak máte můj obdiv. A děkuju. Mějte se krásně.